Spatřil jsem aféru v novinách, běžela, chtěl jsem ji sledovat. Ona však zmizela, zmizela a jako by nikdy nebyla. To asi země zas dělají debila, na nebi mraky jsou, na slunci erupce, na městských úřadech zavládla korupce. Vyšetřovatel, když se na to podívá, někoho zabásne, ten potom zaspívá. Co funkce náměstka vynese, na koho, jaký pak šraloupek najde se, jak tečou finance v úřadě a kdo je ve frontách u koryt další na řadě. Po kapsách ministrů cinkají telefony, poslanci hlasujou pro nové zákony. Kdo hledá, nalezne, není to složité. V zákonech otvory, neboť jsou odbité, veliké peníze, tajemní sponzoři. Kdo nemá na kampaň, ve volbách pohoří, ministry s poslanci k moči se spojují. A z konta na konto čístíčka putují. Na na na, na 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 na. Na na na, na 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 na, na na na, na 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 na, na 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 na. Není to k přežití, není to k zasnání, obyčejný občan ten nemá zastání, s režimem bojovat dnes není odvaha. Když tě exekutor vyslíkne do naha, papaláši to ale mají nahnutý, neboť mezi lidem teče hněv tekutý, aféry praskaj, kam se člověk podívá. Vždyť skoro každý den někdo nám zaspívá. Co funkce náměstka vynese, na koho, jaký pak škraloupek najde se, jak tečou finance v úřadě a kdo je ve frontách u koryt další na řadě.